Dámy a pánové, mé jméno je Lukino Kuberk a já vás vítám do dalšího videa. Tohle je unboxing ke 14. narozkám. Takže dostal jsem dvě věci. A jako první věc je stativ od Hammy, který ho mám. A dostal jsem ho od ségry. Tenhle stativ jsem si přál proto, protože chci mít kvalitnější videa a aby se tak nekejvali, protože jste mě za to často hejtili. A nebudeme to držovat a můžeme to jít rozbalovat. Takže jako první věc... Aha, ono je to celý v pouzdru, tady tu krabici dáme. Tak, máme tady... Pouzdro od Hammy, že to v tom můžu nosit ten stativ, rozbalíme a v tom pouzdru se nachází ten stativ, takže ho suneme. Dobře, luxusně docela. Takže doufám, že na něm budou kvalitnější videa a si se mohli všimnout, tak tady nahoře mám takovou malinkou vodováhu. Takže tak, takže já pak nakonec se tam zkusím i připevnit foťák a zkusím vám ukázat, jak to bude vypadat. Takže jako druhou věc jsem dostal náhradní obrazovku ke kompu, protože mám jenom jednu obrazovku a nemám, když chci třeba streamovat, tak nemám jak si číst chat. Takže nebudeme to zdržovat a můžeme jít na to rozbalovat. Takže tady jsem si připravil nějaký nůž. Je to zabalený. Docela pevně. Kabílek, aby jsme to mohli připojit k počítači. Snad mi to tam bude, protože nevím, jestli tam místo, ale uvidíme. Dále tady máme kabel na zapojení. Tak, pak tady máme... To bude asi stojánek. A teď to vysuneme z polystyrénu a měli bychom se dostat k samotné obrazovce. Nechtěl jsem moc velkou, takže doufám, že to bude akorát, protože tam nemám kolik místa. Vypadá docela luxusně, můžete kouknout.